večerní sousta. A bylo, bylo jich spousta, ten malý stupí rytmí říků. Je mé slabé vůle pomsta, po každé se ztratím vám. Co za kilatá vytabá, ten malý stupí rytmí říků. Vítám vás u prvního dílu pořadu Vařečka Jardy Hypochondra. Proč Vařečka Jardy Hypochondra? No, protože tady mám jednu vařečku, druhou vařečku, tady mám třetí vařečku, tady mám čtvrtou vařečku, pátou vařečku. Já tady mám takových vařeček, proto Vařečka Jardy Hypochondra, ale hlavně proto, protože budeme vařit. Vážení milí přátelé, já vám vždycky uvařím a pak to s ním, no protože do těch vašich obyváčků před ty televize to asi nedostanu, že jo. No ale každopádně budu vařit takové recepty, abyste mohli vařit se mnou, anebo si to potom uvařili doma. Máme tady cukr, sůl, papriku, pepř, hořčici, kečup, olej, cibuli, česnek a sojovou omáčku. A to vše nahážeme tadyhle do té misky. No, a to je všechno. A dáme do mističky. Už začínám brečet, na to krájelci bude, už brečíme. Ježišmarja. No, tak. Co teď? Cibuli tam máme. Takže šoupneme tam olej. 10 lžic oleje do té cibule. Tak. 1 lžíci cukru. 2 lžíce soli. Lžíce papriky. Lžíce pepře. 2 lžíce hořčice, 2 lžíce kečupu, pak tady máme sojovou máčku, vezmeme stroužek česneku, loupem, česnek jenom nakrájím nadrobno a šup tam s ním. Vážení, a je to hotové. Teď už jenom zamíchat a za chvilku si ukážeme, jak s tím napajcujeme to maso. Tak já myslím, že s tímhle jsme hotoví. Krásná práce. Vážení, já jsem si tady připravil 2 kila krásné vepřové pečeně. Podívejte se na to, jen se to směje. Takže asi tak na 1,5 cm až 2 cm plátky budete řezat, ale nedoříznete, aby vám to pěkně drželo po kupě. Vidíte to? Takhle hezky to rozkrájíme na kousky. Mám nakrájeno. A teď to nejdůležitější. Sem, ne, sem, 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 dáme to sem. Tady se vezmeme alobal. Tak vidíte, tady je to taky špatně. Vezmeme alobal. Šup ho tam. Na ten alobal si trošičku kytneme tady tohodle. Tý majdy. A to z toho důvodu, protože teď tam dáme maso. Ale to maso dáme tím nakrájeným dolů. Aby se nám to potom dobře obracelo a nepřilepilo se to na to. Takhle o tímhle tím dolů. Teď dáme další žličku, pěkně to takhle napajcujeme. Tak, ze všech stran. Ono se to tam vsaje. Záleží na tom, jestli to budete dělat hned, anebo to necháte do druhého dne zabalený. Samozřejmě do druhého dne je to lepší, maso nasákne tady všechny tyhle ty ingredience, ale dá se to dělat dokonce i hned. Dělal jsem to několikrát takhle a bylo to luxusní. Teď to otočíme, jak jsem říkal, otočí se nám to lepší, protože jsme si to
předtím pomastili trošičku tou majdou. A teď do každého toho žebírka takhle dáme trošku, jo, tak půl žličky, šup ho tam, další, šup ho tam. Zbytek takhle pěkně na to šoupneme navrch. A v tomhle směru jsme hotovi. A teď začneme balit. Prosím vás, zabalíme to tak, aby to bylo hodně natěsno. Ze všech stran, několikrát. Aby to byl takový jako papiňák, jo? Pořádně zatěsnat, aby nám neutekla vůbec ta šťáva. Takže takhle. To je mazel, co? Vážení, je to hotový. Takhle nachystaný si to můžete dát do lednice. No a pak už to jenom dáte do trouby. No a jak do trouby? Takže položíte to na pekáček, podlejete vodou. Vodou se to podlejvá z toho důvodu, protože když vám trošičku ty šťávy z toho přeci jenom vyteče, tak by se vám to mohlo pálit v tom pekáčku. Takže podlejváme vodou a kontrolujeme. Někdy, když děláte krkovici, tak vám pustí hodně šťávy, tak pozor na to, ať nepodlejete moc, protože jednou jsem musel taky ubírat, vyndávat z toho prosím pěkně šťávu vodu, jinak by mi to přeteklo. U téhletý pečeně z toho nemusíte mít strach, trošku podlejte. No a potom, až to upečem, sundáme z toho ten alobal, dáme to tím nařezaným takhle nahoru a dáme to znova do trouby. Takže ta první varianta je na 190 stupňů 2 hodiny v alobalu a potom, až ten alobal sundáme, dáme to tím rozřezaným takhle pěkně nahoru a strčíme to znova půl hodiny do trouby, aby se nám nahoře udělala krásná kurčička. No a pak už budeme se jenom cpát a bude to luxusní. Tak jo. No a je to tady. Po 2 hodinách pečení, této krásné pečeně, vepřové pečeně, prosím pěkně, to máme tady v tom alobalu. Tady nám to pustilo trošičku šťávičky, což nám vůbec nevadí. A podíváme se na to, jak to vypadá. Takže rozřízneme alobal, byl trošku horký. Tak, všimněte si, jak vevnitř zůstala ta nádherná šťáva. Dostaneme to takhle ven z toho velice opatrně. No jak to voní. Ježišmanko, to voní. Já si nemůžu pomoct, já musím kousíček ochutnat už teď. Vážení, teď jsme to pekli 2 hodiny. Ježiš, to je dobrota. Už teď je to luxusní. Tu byla si tím, že já už mám hlad, tak jsem se na to takhle vrhnul. Každopádně, pokud já to nejdřív dojím, pak vám to řeknu. Takže teď jsme to pekli 2 hodiny na 190 stupňů v troubě. Sundali jsme alobal a teď to dáme znova do trouby na půl hodinky. To maso si přetočte takhle tím nakrájeným nahoru, ať vám to tam na těch žebírkách takhle, tam nejsou jako žebírka kosti, já tomu říkám žebírka, tady tomu nakrájenému, jo. Tak ať vám to tam udělá pěknou kurčičku. No a budeme hotoví. Tak vážení, máme to tady. To je krasavec tohleto, to je úžasný. Kdybyste věděli, jak to voní. Ježiš, to je lahoda, úplná lahoda. Prosím vás pěkně tak, že to je vepřová pečeně. Naložili jsme ji v marinádě. No potom jsme ji pekli v troubě. Prosím pěkně, 2 hodiny jsme ji pekli. No a pak jsme z toho sundali alobal a pak jsme to pekli ještě 20 minut. Celou dobu jsem říkal půl hodiny, ale
na tu pečení, vepřovou pečení, stačí 20 minut. Krkovici, když budete dělat tím samým způsobem, tu tam nechte klidně půl hodiny, i o 5 minut díl, nic se neděje. Nevím, jestli mi budou 3 plátky stačit. Myslíte, že jo? Vepřová pečeně naložená, ale Jarda hypochondr. Úžasná záležitost, můžete to vyzkoušet. Je to moc dobré. No a je to luxusní. Je to opravdu luxusní. Dejte si. No, ještě se z toho kouří. Výborný! Řekni dobrý. Výborný. Moc dobrý, vynikající. Luxus. Luxus, ano. Dobro. Já už úplně eňo nuno. Bomba.